chodba pohasíná, svítíš jako černá lucerna, ne protože jsi jiná, protože jsi zrůdně nádherná. Máš úsměv a styl a už tu hne krev žil, všem dech se úží, dech se úží. Na nudu a stek si našla svůj lék, vír ve svý kůži. Ahoj lidi, já se omlouvám za velkou pauzu, já jsem byl na WC. Jsem to chtěl zmáčknout, abyste to slyšeli hned na začátku. Asi jsem to neříkal. Ahoj lidi, já jsem Filipik.cz a vítám vás u dalšího dílu ze Sanatorium. Tykon jsem vyslal první díl. Já ho natočil vlastně dřív, ale vydal jsem ho dneska. A ještě vydám dvojku. A když mi to bude pípat mobil, tak se nedivte dneska. Ty elektroniky, ty jsou... běží mi Simpsonovi. Tak já jenom chci ukázat, jak zaútočit na Slendra. Protože mi před chvilkou hodně naštval. Hodně moc naštval. Takže já musím vzít nějaký stránky, 3, a pak se na ní vrhnout. Jestli to půjde. Asi těžko, ale... No escape. Běž do prdele. Hada. A já myslím, že bohatě stačí jedna stránka. No. Jestli slyšíte vzadu Simpsony, se omlouvám. No. Co k tomu dodat? Prostě Simpsonovi. Ale stačí 2 nebo 3 stránky, oni vás začne hodně, takže to bude rychlý. To jo, ty blbe. Ty mě určitě tady budeš nahánět, vej ty. Ty fenoméne. Tady bude, ne, tady bude. To by mě naštval. Co se to stalo u tý? Když mě neslyšíte, já se omlouvám, ale... Slender je docela výkonný na můj počítač. Takže mi nejde vypnout zvuky, co jinýho. No, tak snad mě slyšíte, no, já bych to střihl, než toho blba najdu. Protože než on mě začne honit, to taky trvá hodiny. Taky, než on mě najde. Tyjo, proč by mě hledal, když jsem jí portovat, tak... Taky... Vidíte, ten debil mě furt vylekává, já už nevím prostě co s ním. Ale kde je? Kde je, tyjo? Fenoméne, halo. Fenoméne! No, jsi daleko moc. Moc daleko si. Fenoméne! O 10 mm dál, ne? Tyjo! Blbej Slender. Ty Slender prde. Ukaž se. Ty jo, hej, on tam byl? Jo, je tam. Ale já k němu nepůjdu, protože je moc daleko. Proč?
Pojď sem! Jak to šumí. A teď za mnou, kuku. Ní dost daleko, ne? Je to hajek. No. Říkali v Simsech, potom už nebude cesty zpět. To má asi pravdu. No, dobrý má. Nemá. Co tak? Já máš poslal jeho fotku, MP3. Tak chci taky. Kam by Slender chodil, noc ještě mladá. Když to tak pomalej, ach jo. Na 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 na. Hrozný. Je už deptá. Tam jsem byl. Musím najít další stránku. Protože jestli ji nenajdu, tak mě bude honit tímhle tempem. A já chci na ní zaútočit. Nic víc. Tyjo. Jdem tam. Ten dodá. Jde? Nejde. Mě už opravdu štve. To jako to už ho nejde, tam že... Hej. Já jsem psal jako, že to schodil. LOL. Ty Simsy jsou prostě bosky. Ty jo. Jo, tady bude třetí. Jo. Tak. Buď už bubny jsou, nebo teď budou. Když se koukej. Myslím, že to tak. Nic tam nebylo, nic tam nebylo, nic tam nebylo, nic tam nebylo, už zvuky. Pomoc. Lol. Na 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 na.
Huk! Nic, no. Blbej fenomén. Dobře lidi, tak já to střihnu. Jo. Já to střihnu a až budu mít 3 stránky, tak se ozvu, jo? Tak čau, zatím čau. Tak jo lidi, ahoj, já jsem zpět. Sebral jsem 2 stránky. A snad mě už konečně začne honit, ten fenomén. A já už na něj půjdu. Už mě štve. Promiň, že nemluvím, já nevím, co mluvím. Jo, tak jdem na 3, vemem 3, když to tam ten tak se by to svítilo tak silně. Když tam ten fenomén nebude, není tam. Teď kašlo. A už to jde. Už to půjde. Už půjde. Už to koksá. Pojď sem ty fenoméne! Pojď sem! Zabít. Je mrtvej! Juhuhu! Jo, umřel. Tak jo. Tak. Já se s váma loučím a u dalšího dílu. Ahojky. Jo.